Vítáme vás a vítáme vás u dalšího Holivaru. My jsme připraveni zvítězit, já dávám tournament. Jo. Tak. Long. Co je klasika? Bojuji proti creepům za goldy a... To se mixuje prostě, že hráš aj ty wavky. To bychom pak příště mohli... To bychom pak mohli zkusit taky, ten turnament, ne? Ale ty to... No, ten klasik je turnament zo survivalom. Já bych to právě survivalom. Ty mám orka, hej. Já mám tři buildery, jo. To já mám. Orko si vůbec nepamatuji, jak se hraje. What the fuck? Co to je, do píše? Ne, jsem nechcel, kurva. Shit. Co to je za sračku? To je slabý range, to je teda... Morgon is a grind. To je blbé. Já fakt nevím, co dělají ty holky. Holky dělají víso. Jako jo, znělo to hodně zajímavě, ale já fakt jakože nevím, co ty holky tady dělají. To je true story, ale je to tak. To musíš zjistit sám, to ti hovorit nebude. Holky musí být exit. To vím. A teraz jsem úplně zaimprovizoval s tím to buildom, alebo to nejsem spravit čelinu. Já nevím, co jsem dostal. Ne, já dal ready, nedávejte ready. Jsem dal ready. Já mám démony! No vyhrál si, ne? To už máš jisté. Ty vole, já mám tři rasy, to je hrozný. Já ty máš jen to, pičusa, no dobré. Já jdem proti Spookymu, ten má čo? Ne, Spooky má humanou. Já chcem humanou, daj mi jich. Žebrák jeden. Spíše? Ano. Co to máš za píče? To je tvoje smrt. To by si chcel, čo? Jaké by si chcel? Jaké píče. Jakože Singhře, jako promiň, ale to si přehná. To ne promiň. Proč? Já nevím. Já jsem hodný člověk. Tak si vyhlušal. No, to bych asi pochyboval. Já dobře. Press X to doubt. Tak a každopádně, když vyhraju já, tak klid se vrátí zase mě. A pak ho budu moct zase protože Carter se rozhodl, že kdo vyhraje teď, tak to mu ho dá, ne? Nebo jak to je? No, a když vyhraje Carter... Musí být dvě výhry ze třech. Aha. Tak to je dobré. Nevím. Takže kdo se první dopracuje k druhý výhře v... Dobrá. To zní fair. Já to myslím, že tohle jste hodně fér. Jo, já mám náladu říct tvoje máma. Kysejme! Sinker, s jakou armádou ty vole, čo ti dává? Jak mám porazit takovou armádu? Kolko jí máš? Če, odlo do píče, jaká horda. Zase za jednotky, kurva! Už se mi to nelíbí. Ty vole, to je strašné, že tady můžeme pozabíjat všetko, to je neskutečná horda. Když mi dáváš? Čo dávám, pojď sa, koľko ich máš, ja nemám nič. Nice, Sinker, pána. No tak to Sinker vyhrá, to je jasné, to si myslím, že je veľmi očom. Ako to čo sa jedná prát? To snad ne. Koľko ich je? Jaká obrovská horda na mňa vyletela. Co čo je? No, tak už mě to přestává bavit, protože mám démony. To daj porazit, ty vole? Čo? Vy ste fakt tipní, ty vole. Tak. Upřímně, vole. Potřebujem žrádlo. Každý z vás, ty vole. Hele, řeknu ti jednu věc. Iba jednu? Buď tiša. Ne. To byly dvě věci. Revolution Reader Healer. No byla to jedna věc, ale byly to dvě slova. No. Ale to byla stále jedna. This is awesome. Oho, jak Spooky má asi pět jednotek, jo. Kurva, co děláš, ty velikány, jeden skurvený. Píp se. No, on má Witchera, on to pochopil, ale on že má radšej urobiť upgrade na jednu jednotku, nestáhat jich viacej. Ty jsi taková. Ok. Výborně, nemůžu si stěžovat. No ty teda nemůžeš, ty teda vážně nemůžeš. Já si začnu stěžovat na chvilku, do píče už mě to přestává bavit. Hlavně klid.
To neřeji, no. Nerozbíjej ten monitor. Jenom týde. Vole, posem se. Tak, tady to je ten... Počkat. Tady jsem to chtěl udělat. Si půjdu zase inkam. Co hodin? Když myslíte, tohle mě lepší výhra. Dočát. Ale u mě je to dvě jako... Jak já získám jako... Revolution na Revolution? My jsme ti Adame rádi poradili, ale my teďka nevidíme tvůj základní build. Já nevím, kde udělám Revolution. To je možná nějaký upgrade, nějaký. Jahoj. Co ty velikány neustále děláš tu žimbli mani tak po třetí, co to... Kartře! Ty vole! No, ty vlastně chrako, že to sa nedá, že bojí sa ako mať nekonečnú hordu, ten vienchro, to čo máš spraviť? Ja pičovi do... Ty si potrebujem atomovku, ty na neho hodiť. Asi ja, také niečo. Šihoši, ja teďka aktuálne chci proste umřít. Hovorí mi to niekto? My ťa v tom podporíme. Není bez problém. Máš full support. Do děkuju. Toho. Jste moje lásky. Čuráku. To by úplně zajebal. No. No tak vy jste ale kokotí, jste to hodně zkazelý. No vidíš to, už si patřejší. No já jsem spokojený se svojím mega army. Dobrá. Řeknu ti jedinou odpověď. Tak nějak tuším, že tomu to asi nedotáhneme. Řeknu ti jednu jedinou. Proč myslíš? Umři. Tím, že to je mlste, vole. Yeah. Hele, Leon, co to máš, Leone? To je kárter mojich elfou bývalý, hej. Máš tam nějakýho super, co píchá do mě, ale... Vzhledem k tomu, že mám těch jednotek 1000, tak nevím, jestli mě všechny upíchá. Zaujímavú taktiku, je karakter, že letecké plus fencerov, to je zaujímavé. Je zaujímavá taktika. Zkouším. Leona jsem vymazal, jako zmizík. Já fakt nesnaším toho svého demona, on prostě, jak on pomalej chodí, tak on prostě se stagnuje. Vůči všem mým jednotkám a už mě z toho začíná jebat. Tebe už jebalo a předtím, to se neboj. Takže, a jsme nedopracovali jsme tak tomu ještě len teraz, to už bylo. Ok, jsem ready. Teraz. Jebu vás. Ne, hlavně mě nejebej, to já nechci. Jebu tě, jebu tě. Nebo si nechce, tebe si nechám na, jako posledního. Jebu tě, jebu tě. Jedno kolo nechal. Ano, mé jednotky jsou nádherné. Tak pan Dodu, si pro tebe. Spooky, ty zmrde, chcipni. To má silné, ale ty human jednotky, no. Spooky, nesere. Čau. Ale ne, co vedláš já s těma leteckýma, prosím tě. Tak, děkuju. Zničil jsem všechny hry, za to nemůžu. Pando, vůbec jsem se s tebou nemazal a pak jsem tě prostě vymazal. Ej, tobě fakt kámo, ale úplně totálně jebe. Iba trošku. Ne, úplně tak totálně. To je jako, to je nič. Já už jsem viděl vole hodně hrát. Kam ale. Ale já asi neviděl. Jako Leona? Leon je unikátní, vážně. To já asi ještě neviděl. Takového ne. To je, jak když ti ženská řekne, vole, já už jsem vydělal hodně čuráků, ty vole, ty jsi ten největší. Tak to je dobré, to je dobrý kompliment, si myslím, to já tak beru. Tak já si... Vezmu to na upgrade. Nebudem si lhát. Kurva, to čo jsem spravil za jednotku, to nechcem. To piče, já jsem urobil jednotku, která útočí na moje jednotky, kurva, to nechcem, to piče. Ty jsi za kokota. Ne, pomoc! To daj obrané. To bude dobrý. Užij si to. To čo je za abilitu, to je čo za čuráka. No tak idem pri synchro, to je dosť jedno. Nech mi upgrade revolution, tyjo. Jej, kisejme!
Pojď na tu moju jednotku na toho asasina, on zabíjá mojho vlastného. Počkej, on zabíjel tvýho vlastního. Ano, on zabíjá moje jednotky. Ok, to musím jako, dá si musím predať tuto jednotku, to nechcem, to dali ti. Tohto kokota nechcem. Aby ja dám úplne dopredu. Čo je? Co tohle to je zaraz? Ja ho dám úplne dopredu, choď preš, tam chod dochnu dopredu a tankuj to alebo niečo, ja ťa tu nechcem. Vypadni. Ja dobre. Tu nechcem. Niekoho iného. Nice. Niekoho iného radšej, lebo toto ako sorry, ale toto je shit. To je ťažký shit. Láka mne to, odkusím to. Nechám to bej. Fuj, co je hendus. Ušetřím goldy. No. Jsem teďka na úplně jiným levelu, si mi přeje, takže... Je, to je dobře. Teďka bych pak jako docela si přál, ale jít s tebou. Abych aspoň viděl, jak na tom seš, víš co? No, myslím si, že my jsme nějak třetí nebo čtvrtý, takže by budeme teďkon možná proti sobě, nebo až příští kolo. Ne, teďkon jdu proti Spookymu. Já mám pandu. Ty krávo, co ty má nějaký splash. Já jdem proti Leonovi, jej. Tak jsem rád, že jsem použil svojho Mad Warlocka na to, aby prostě išel jako prvý, jako tank. Aby mě neotrapil. Ale panda má hodně dobrý, vole, anti-ranger. No. Hej. Tipni, mrde. Samozřejmě neznamená, že mě zabil. No, to je jasné. Ale zabil. Ale zabil. To je Spooky má nějakýho nesmrtelného Kinga. Ne, on no, má velký. Ty z toho máš ty kuchu, to je úplně Vánoce, vole, že já ho šucím na další kolo. Tak jakože víš, jak já mám první výhru, chápeš to? No, tak je Carter dobrý, Carter je taky dobrá, že ti dal výhru. Tak, že... Já vím, ty jsi musíš takovej hnusák, že ty bys mi výhru nenechal. Tak. To nikto z nás by ti nenechal, takže to si váš. Jen tak určitě ne. To bys má velkou smolu. Jako to si za chvilku užijete, já... To by si byl proklet na 4 generace. Ano, ano, ano. Vy si umí spíš. A nie je to tak, Kartere, jdeme asi... Dvakrát tak po armadu, jak já. Dvakrát tak velkou. Dle value mám jednu z nejmenších. To je optický klam. Zkresluje. To je velmi zkreslující. To je ojeb. Mhm. Oj. No, už máte ready, alebo čo robíte, ty moje škáci? Yeah. Aha, Carter! Ne, nedávaj ten spell, ty kokot. Na schvál som ti dal dopredu, aby si ho nemohol dať, aby si dochol. Debil. Zabíja vlastné jednotky. Carter možná vyhraje. Ty ho nenávím, keď sú na kopci. Oni sú docela nastavitelní. Vlezte z toho kopca. Aj zlo, jak ti. Výborně! Ne, že by byl špatný, ale tohle je docela OP. Jo, jeba tak trošku. Přesně, jenom trochu. Jenom trošku. Seba zdá. Tak kde ještě bojuje? A už nikdo. Spooky vyhrál, jo. Ty jo, Spooky comeback. Spooky, organizujeme, to vám mocný comeback. Krávo, takovýhle super nagáč, jo. Mě by zajímalo, kde jde upgrade tu ten Revolution, furt jsem na to nepřišel. Naga Ritual, Survival Gamut Mode. Tak, mám zatím 9 z 9 výher, tak kdo bude proti mě tentokrát? Já nejdu. Já to jebem, já už nikam nejdem. Jdi mu naložit. Pojď mi naložit. Já myslím, že Leon mě porazí. Mhm. Úplně nejvíc reálný. Zač pak já počtu. Leone, jdeš do mě! Ah shit, au, on mě ho zabudil. Ale to máš silný, kámo. Ani ne. Máš. To ty tvoje Blood Knighti jsou hrozně silný. Hodně zpomaluješ a je to silný. Máš len trošku menej, keby si máš takové jedného dvoho viac, tak ma už zabiješ. Keby si máš spraviť tak... Tvoje Leon mne vymaže! Leon mne vymaže! Rozdíl bol 280 gondů, víš co?
Leon mě porazí. Nic pro teba. No, protože... No, protože má Airy. A... ty máš anti-air. Ty máš tu konu, tu potinku, small turtle. No, musím mať viac small turtle, no. Musím si udělat víc turtle. Musíš. Si dajebal, no. Leon mě porazil. Zatleskejte Leonovi. Škoda! Kusel jsi to. Tu máš potlesk, aby si neplakal. Budeme muset udělat více turtů. Už jsem našel tu chybu, kde byla. Aha. Je dobré, že jsi identifikoval problém. To je podstatné, že identifikoval ten problém. Když budu mít tajšu, tak potřebuji odklapé. Děkuju. Tak, tyhle prodám. Byla na zvěny. Tyhle tak prodám. Tak to je vždycky. Ty vole, ale za 85% refund možná tohto predal, možná jsem to nepredal. To bude pokud. 85% se mi vrátí, to není zlé. Tu není vůbec zlé, to je nádherné. A není. Je, proti komu to jdu? Proti pandovi. Ty spooky, ten má fakt silné ty jednotky, ty humáni mají fakt silných tankov. Hlavně toho ten terénas, ty vole, fuj. To je grc, celkom, že grc. Terénasko, prosím tě, chci. Sereš ma. Rozbí tě ho. Mrda. Ano, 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 další vítězství, tak. Konečně. Tu je Leon, to drtí na ty lítací. Leon vás ještě všechny porazí. Lítací jsou celkom popiči, no. Já jsem s tím dělal taká remízu. Pravíč. Takže tebe poseluju. Tak to se mi vyplatí. A to se tak vyplatí. Tak jo. Internál. No pojď. Infernál. No pojď. Infernály máme rád. Infernálové jsou velice dobří kamarádi. Dokážou ti pěkně zatopit. Silný. No ještě budu mít příště kolo na něho upgrade. Takže... Silný. Víš, kde je silný? Ahoj. No já ne. Když jsem udělal přesně to, co jsem si myslel, tak jsem už začal prodávat ty svoje slabé jednotky, začal jsem dělat silný. To jsem udělal. No udělal si katapulty, který mi vysplašovaly ty jednotky. Já, tak ale to mám len dva. Ne, to já jsem nerobil. Naštěstí už jsem začal prodávat ty slabý a dělat ty silný. To všeobecně spravil. A pojď se, kolko má těch trtlou? To jak možná mať tolko? To odkud na to máš prachy? Pojď se, kolko má těch trtlou? Co ti jebe? Jo. Měl dva katapulty, on má 8 trtlou asi, co ti dává? Chuj, to je hnus toto. Půjdeme na odstup, jo. I kokso, no, tak toto je drsné, jako, nebudeme se zajebávat, to je celkom masakr. Není to drsné. Ne, jo, to ne, to lidi. Až o mě? Takže guard má... Jenom o něco ještě, trošku, to je lepší. Ještě další kanony, ty vole. Když jsem mladil s Pukimu, vole, další na řadě... Vůbka padla, nebo jsem... Ale už si nechci, já tomu vyložím. To bude opačné. No. Já nechci, abyste mě nakládali. To není moje přání. A tam ti ho někdo listu. Ale každopádně jsem prodal všechny svoje murloky. Nice. No, protože nice. už máte counter na moje murloky. No máme. A ani ne. A vy jste se teď zabývali counterama na moje murloky. A tudíž jste oslabili zase country na ty silnější jednotky. Takže já už mám zase silnější jednotky.
Leon, ako armádu lietajúcich, ty vole. To ten Spooky, ten má nejaký silný jednotky samý. Jo, čo ten to vyhrál? Yes! Druhá výhra. Ty jo, ty jsi vyhrál jo? To je snad... To je snad sen. Leon už robí comeback. Naspamoval lietajúcich a už mu to ide. Je to easy zrazu. Ještě že mám nagy, který je dokážu chytit do sítě, pak mám turtly, který je dokážu sestřelit, a pak mám vodní draky, který taky dokážu sestřelit. Takže proti mně, no, budeš to mít těžké. Škoda, že Hydra stojí 2200. Tak to je škoda teda. Škoda pro škoda. Kde mám toho svýho buldera? Tady je jeden. Tady je druhý. Já nemůžu najít svého třetího buldera. Jo, ta je tady. Já bych dal redy, já jsem nemohl najít toho svýho třetího buldera, protože tady to nemůžu postavit. Má toho buldera už ani něco s ním. Mr. Carter! Panda s Infernálom, hej, tak to zabolí. Tak to teda zabolí. Infernál teda není, že já jeden šupák. 4000 HP, ale... Tak. Poradili jsme si s tím nádherně. Ty ale mrdá ne, ty vole, ty máš vole 1-1, vole, já to mám třeba tak jako 5, vole 4. No jo, no, mrdá. Dostal jsem lepší rasu, než jsem měl předtím, to mi stačí k výhře. Jo. Já jsem s tím docela v pohodě, jako, ale prostě, co tě zajebat, no. To je dobře, to je jako... To jinak by to nešlo, tak. Spíš jakože zbytečnej. Nejsi zbytečnej. A to je normálně tak. Tak, uděláme ještě Turtle, půjdeme proti Leonovi. Ať ho trošku potěšíme. Já už nedostávám žádnou manu. Aha, to je nevýhoda. Já nedostávám manu. Ty jsi ještě nechcel. Jo, mám tady, aha, já mám 18 many, tak počkejte. Tady ještě udělám dva turtly. Ať Leon na to. Ať Leon má trošku to, lepší pocit z toho, že dostane přes ty jeho lítací blázny. Leon ze mě dělá ovečky. No a za mě Carter robí ovečky, no. To je příjemné. Co si nemám hovorit, to je příjemné. Leone, já jsem proti tobě absolut counter, ne Carter, ale counter. No. Ale ty jo, Leon mě snad dostane. No a já už nemůžu mu zabít ty lita. Aaaa, nemůžu zabít lita. Nevypůjde ho print. Toto mi najviac vadilo na Holivare, že to je zle naprogramované tie lietajúce, že ty nemôžeš targetovať, pokiaľ máš konkrétnu jednotku. Čiže to je tých, co majú lietajúcich, to majú teda ako fakt po piči. Ten tvůj Witcher je docela silný, Leone. Ale i přesto si mě neporazil. Když jsi teda hodně silný najednou. Ano, nečekaný vítěz. Jsem opět já. No, šokuju, co? A my se uvidíme v dalším Holiváru. Tak snad vyhraje někdo další, třeba já. Ty nebo já, přesně tak. A... Takže se mějte a uvidíme se u dalšího duelu.